Srdečně zdravím. Tak prý je většina, konkrétně 3/4 lidí podle jakéhosi průzkumu stále pro zachování zákazu kouření v hospodách v současné podobě, čili i zákaz kuřáren bez obsluhy, pokud by je ten majitel postavil nebo vybudoval v té hospodě, a které by nikomu neubližovaly. A já říkám, já bych chtěl ty lidi varovat, tohleto se vám i nám jednou může škaredě vymstít. Protože nevím, kolik z vás slyšelo to úsloví, když pronásledovali komunisty, mlčel jsem, protože jsem nebyl komunista. Když zakázali socialisty, mlčel jsem, protože jsem nebyl socialista. Když zakázali nebo pronásledovali odboráře, mlčel jsem, protože nejsem odborář. Když pronásledovali židy, mlčel jsem, protože nejsem žid. A když začali jít po mně, již nebyl nikdo, kdo by se mě zastal. Takže to samé platí v případě toho protikuřáckého zákona. Protože ono jedna věc je, pokud třeba ten protikuřácký zákon bychom pojali jakoby ochranu nekuřáků před pasivním kouřením, aby nebyli v zakouřeném prostředí. Tomu dokážu jako rozumět, to chápu. Ale pokud začne většina veřejnosti tolerovat, pokud se jich to zrovna netýká, převýchovu, v podstatě státní nátlak na nějakou převýchovný nátlak na kuřáky, aby prostě přestali kouřit, aby se jim tím, že se jim bude snažit znepříjemňovat prostě život různými nesmyslnými zákazy, tak jednou se to vymstí i těm dalším, protože začne to potíráním kuřáků, může to pokračovat vyšší daní třeba na sladkosti. Můžu připomenout takzvanou pamlskovou vyhlášku na školách, která již platí, ale časem se to může nějakým způsobem projevit i pro všechny občany, tím, že se třeba zavede spotřební daň na sladkosti nebo na nějaké nezdravé potraviny. Nebo když se zase dostanou k moci v podstatě ti radikálnější sluníčkáři, kteří sympatizují s vegetariánstvím, no tak se zavede, tak se zdaní maso, nějakou větší daní. Nebo například lidé, kteří mají nějaké to kilo navíc, budou připlácet za sedadla, za jedno místo navíc v letadle. A takhle prostě budou pronásledovat a omezovat na osobních svobodách čím dál víc lidí. Takže zastávat postoje typu, no tak když se mě to netýká, jo, tak to vzít jen ze svého sobeckého pohledu, že já nemám rád ty smradlavé kuřáky a blablabla, tak a tím to zakážou. Tohle se může vrátit jako bumerang. A proto bych chtěl před tímhle lidi varovat. Protože na západ a od našich hranic a plus taky severní Evropa, takové Švédsko a další tady ty země, v podstatě tam ty zákazy se rozjíždějí na všechno možné. Takže opravdu se nemýlme tímhle s tím, protože ta diktatura toho, nebo to totalitářské smýšlení ve stylu, že když prostě čerpáme služby veřejného zdravotnictví, tak stát má právo nám diktovat, že nesmíme kouřit, že nesmíme tamto, že nesmíme jíst tamto, nebo jo, tohle se prostě začne
Tohle se prostě začne rozšiřovat. Ten pod tady tímhletím heslem. Nesmíte jíst bouček, protože pak budete mít infarkt třeba a budou vás léčit a daňoví poplatníci nebo ostatní plátci zdravotního pojištění na tom budou tratit, že vy jste se spali bůčkem, jo? A takováhle filozofie, jo? Nesmíte, nebo jako dovedu si představit jako časem nějakou elektronickou evidenci toho, kolik kdo vypije třeba alkoholu. A když to bude na nějaký limit, no tak se řekne, tak jako máte smůlu, jo? Protože z vás může stát alkoholik, nebo dostanete cirhózu a budou vás muset léčit a ostatní to budou platit. Jo? Takže vy nemáte možnost si platit třeba vyšší pojištění. Řekl, dobře, tak já kouřím, tak já si budu platit pojištění vyšší, aby ti ostatní na tom netratili. Ne, prostě všichni budeme žít podle jednotného neobolševického mustru. Vrchnost vám určí, co můžeme jíst, jo? Jaké sporty můžeme provozovat, jaké ne. Můžou za chvíli říct, tak zakážeme třeba některé druhy sportů, protože je tam vyšší pravděpodobnost vážného úrazu. A opět, budou argumentovat, že no tak pak vás zase budou léčit, když já nevím, někde si poraníte páteř nebo něco a stojí to šílené peníze a ostatní to budou platit, bude to z peněz zdravotního pojištění těch ostatních a bla, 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 bla. Tak to prostě všechno pozakazujeme. Takže za chvíli prostě si vybudujeme jeden obrovský koncentrační tábor, kde prostě budeme moct jenom to, co nám milostiví státní ochranáři před námi samými, před tím, aby jsme náhodou se nechovali nějak nezdravě nebo nehazardovali se svým zdravím, ať už jídlem, sportem nebo čímkoliv jiným, jo, tak nás budou sledovat, jestli třeba příliš nešetříme na topení a nebydlíme někde v zimě a nejsme třeba moc často tím pádem nachlazení. Jo, prostě, jako, ano, dneska se vám to může zdát, jako, že tady prostě k vám mluví nějaký blázen, jo, nějaký prostě paranoik. Ale kdo by si před 30 lety, kdyby mu někdo řekl, kolik dneska bude zákazů, jo, daleko prostě stupidnějších možná některých, než byli za toho socialismu, za toho Husáka, tak kdo by si neťukal na čelo, kdyby mu někdo řekl, že prostě dneska bude normální, že dítě má dva tatínky. Kdo by si neťukal na čelo, kdyby mu někdo řekl, že jaké tady budou problémy s islamizací, že se budou kvůli islámskému postnímu měsíci Ramadánu posouvat zkoušky na školách. Kdo by si neťukal na čelo, kdyby mu před 20 lety někdo řekl, že v Londýně v roce 2018 už nebudou v metru oslovovat cestující ladies and gentlemen, dámy a pánové, ale kvůli různým třetím, čtvrtým, pátým až 20. pohlavím jako vážené osoby nebo vážení cestující, že se bude protlačovat takové nesmysly, jako vymýšlet nějaké neutrální zájmeno, které by mělo nahradit ona, aby si náhodou někdo necítil diskriminovaný, pokud si není jistý, jestli je muž nebo žena. Kdo by si neťukal na čelo v té době? Jo, kdyby někdo prostě se z dneška dostal do roku 1980 nebo ještě snad možná i 1990 a něco takového řekl, tak by všichni řekli, no, ty snad spadl z Marsu, nebo prostě ty jsi nějaký divný. A hele, ono to tak opravdu jako je. Takže pokud
Jako v matematice a ve fyzice se tady tomuhle tomu říká extrapolace. To znamená v podstatě z toho, co se děje, nebo z nějakého vývoje, nebo z nějakého průběhu, třeba křivky v čase, jo, se odhadne, jak by se ta křivka vyvíjela té dané funkce do budoucna. A stejně tohle se dá vlastně aplikovat i na vývoj ve společnosti. Podívat se na to, co se událo, jaké změny se udály, řekněme, v posledních 50 letech, jo? Protože čím víc těch údajů je, tím jako ten odhad je přesnější. A zkusit se podle toho odhadnout, jo? To samozřejmě není stoprocentní. Není ten odhad, nikdy nebude stoprocentně přesný, ale pokusit se tady ten průběh toho vývoje ve společnosti, těch změn, za posledních 50 let protáhnout do budoucna. Do roku třeba 2020, do roku 2030, do roku 2050. Kam se to asi může vyvíjet? Když si vezmeme, že vlastně to, co se vlastně před 20 lety dělo v Americe, před 10 lety nebo 15 lety třeba pak v západní Evropě nebo severní Evropě, no tak to se postupně dostává k nám. Ať je to potírání kouření, ať je to v podstatě ta islamizace, ten multikulturalismus nebo taková to snaha trestat v podstatě, řekněme, tady ty názory nějaké, které jsou politicky nekorektní, tak v podstatě podle tady tohohle principu my dneska můžeme s docela vysokou pravděpodobností předpovědět, že to, co se děje v Německu, řekněme, nebo ve Spojených státech dnes, tak to nás může čekat, řekněme, za 10, 15, 20 let. Jenomže co horšího, ten posun společenský se začal, řekněme, od toho roku 2015 docela značně až děsivě urychlovat. Čili to, co třeba těm ochranářům, všelijakým sluníčkářům a tady těm ochranářům ve smyslu, že stát má chránit nás občany před sebou samými, to znamená dělat z nás nějaké nesvéprávné děti, nějaké podlidi, na které musí dohlížet nějaká rada moudrých, nějací moudří úředníci, jo. Což vlastně už chtěl Platón, jo? Něco takového, že bude nějaká třída filozofů, která těch moudrých, která bude v podstatě určovat, jak se má chovat ta obyčejná lůza v úvozovkách, ten obyčejný lid, jo? Ty spodní třídy. Jo? Takže takovýhle režim on si představoval, jo? V podstatě. Jo? Takže a to něco podobného v podstatě prosazují ti neomarxisti. Jo? Takže tohle to se značně urychlilo. A to, co jim trvalo, řekněme dřív, prosadit třeba 20 let postupně po malinkatých krůčcích, tak dneska to jsou schopni prosadit třeba během 5 let v té západní Evropě. Jo? Když se nebudete dívat jenom na českou televizi nebo vůbec jako na Novu, na Primu, na ten mainstream, na ten hlavní proud, ale zkusíte si hledat informace jinde, i to, co vám, to, co prostě ty informace, které do těch televizí se bojí, odvysílat, protože samozřejmě Radu pro rozhlasové a televizní vysílání, která jim dává licence, ovládají politici. Ovládá ten hlavní proud, takže ten by jim tu licenci mohl sebrat, kdyby náhodou informovali nějak jinak, než si přeje třeba Evropská unie nebo ti její spojenci v naší vládě, v našem parlamentu. Jo? Radní televizní a rozhlasové jmenuje parlament. Dosazuje. Nikdo jiný. No, takže když si budete shánět informace nezávisle, tak se tohle to bez problému dozvíte. Takže opět, jako říkám, protikuřáckým tažením to začíná a kdo ví, čím to může končit? Co byste si dneska ani nedokázali představit, že něco takového se může stát. Takže lidé, bděte, myslete kriticky a nenechte se ukolébat
tím, že no, tak jako tohle to už bude poslední a dál už to nepůjde. To není pravda. To je jenom taková to opíjení rohlíkem ve stylu Jezinek a Smolička a Pacholička. Jen dva prstičky tam strčíme a zase odejdeme a nakonec sami víte, jak to dopadlo. Kdo chce, podáte jim prst, tady těmhle těm sluníčkářům a různým jiným sociálním inženýrům, převychovatelům společnosti, pak chňapnou celou ruku a když se nezačnete bránit, tak chňapnou obě ruce a pak vás sežerou celé. Takže nevěřte tady těmhle těm lhářům, těmhle těm propagandistům, kteří pod hlavičkou toho, jak chtějí lepší společnost a jak chtějí prostě jenom to dobro, tak na vás chtějí ušít bič, chtějí z tohohle státu a nejen z tohohle, z celé Evropy a z celého v podstatě západního světa udělat jeden velký koncentrák po vzoru farmy zvířat od George Orwella. Děkuju za pozornost a přeji všem dobrou mysl.